Zdravím, zdravím, zdravím! Zdraví vás Vlkodlák, tohle to je další Megabox. Ano, vítejte u dalšího Megaboxu. Na dnešní díl jsem se vůbec nepřipravoval, takže čekejte absolutní improvizaci. Ale v minulém díle jsme zabili Urghasta. Mám tady jeho trofej. Krása. A dneska, co bychom mohli dělat? No, nějakou věc bych měl. Krátce na to připravím věci. A tady je děsný bordel. Já udělám jednu takovou věc. Že si vezmu tuhle čestku. Sakra, kam to zmizelo? Sem. No, nic, jsem to rozbil. Tuhle jsem nechtěl, tuhle stříbrnou. Chtěl jsem tuhle tu diamondovou čestku. Dáme ji sem. Jo. Nevím, jestli to vzalo všechno, nevzalo. O. Co to je, tyjo, za tu duhu, co v tom jede? Tohle bude sranda. A je to taková, ale. Myslím, že jsme to ucpali. Ach jo. Jo, neucpali. Teď to zase bude dělat. OK, takže necháme to tady takhle rozstřídit. Tohle to už se pomalu vrací, ale počkám, až to se vrátí zpátky. Musíme to bohužel zastavit. Tak, věci se sem pomalu vracej. Nechám to sem takhle hezky vrátit a budu se věnovat svým věcem. Takže. Do dnešního dílu jsem si připravil, no jenže já jsem tu čestku samozřejmě teďka takhle krásně podělal, no nic. Nevadí. Dám jí chvilku čas. Aha. Tady jdou po mně z rudičky. No ono to umře dřív, než mě to sní. Hoho, kosti. Teď bych nerad umřel. A zacpal mi cestu domů. Jo, kuši, samozřejmě náboje jsem nechal doma. Tak. OK. Ještě jeden pokus teda. Jo. Něco se mi rozstřídilo. Něco taky ne. Každopádně, měl jsem tu celou dobu v této trubce, ne? V této čestce. Takže vezmu si svoje kabely a trubky. Jídlo. Vem si jídlo. Potřebuješ jíst.
Stejky. Musí se jíst. Tak, už improvizuju docela hodně, už by to chtělo něco dělat. Máte pravdu. Teď totiž budeme zapojit takový mini obvůdek. Pokud to teda bude fungovat. Jdeme dolů. Já jsem konečně dodělal ten tanker. Ten, kvůli kterému jsem minule šel zabít Ghasta, protože to nebylo hotový. Takže teď už to je hotový. Vyletím sem takhle nahoru. A dám sem tohle. A nic to nedělá. Což je špatně. To zkusím dát takhle vejš. A je. To bude složitý. Přijít na to, co je blbě. S tímhletím jsem moc krát nedělal. OK, nevadí. Děláme si tady waypoint. Waypoint. Portal kanou. No, konec vtipu. Proč to nefunguje? Když to přetočím takhle, tak si to stejně nebere. Třeba je to moc nízko, nebo? To už je obrovská improvizace, když mi to furt nejde. Koukal jsem na to ve videích. Všem tohle to fungovalo. Jo. A i mně to fungovalo. Na té autofarmě. Třeba to musí být takhle dál. Jo, že by. Ano, ano, už se to plní. Jo! Teče to. Fuj, už jsem selek. Takže to musí být dál. OK. Takže já si nechám přelejt tady ten, tady tu zelenou mob esenci. A. Pak budu moct zbořit tenhle ten tanker. OK. Já si teďka jdu připravit další věc. Dneska totiž budem dělat autospawner. Měl jsem ho dělat už minulý díl. Vydržte. No, tak. Snad to bude lepší. No, možná taky ne, ale to nevadí. Autospawner, jo. Dělá se to takhle. Měl jsem to tady připravený. No, mám tady o Emerald víc. Což není zrovna dobře. Emeraldu taky už moc není. A hlavně s tím autospawnerem budu dělat psí kusy. Dá se to tak nazvat. Jo, sem dorazilo ještě víc věcí, kterých budu potřebovat. Ale o jednu jsem asi přišel. Ne, přišel, neblbni. Tak, že jak se to kraftí? Sugar, Netherwort, jsem tady, jo, měl, magma cream. Aha, tady jsou magma cream.
Okej. Špatný krafták. Ne, takhle to nebylo. Magma Cream byl tady, Netherworld byl tady. Sugar. Měl jsem tady hromadu sugarcaneů, který záhadně zmizely. Jo, tady jsou sugarcaney. Je to sugar, jo? Jo, je? Bych tam nedával něco, nějakou hmotu, která je úplně bílá, stejná jako sugar, ale není to sugar. OK, mám autospawner. Vypadá to libově. Ovšem libovější věci se s tím dělají. Takže, další, co budu potřebovat, je Safari. Safarinet. Ghast Tear. Ty už jsem selek, mám tady. Ghast Tear. A Ender Perly, no, tak těch taky už moc není. A právě proto dělám tenhle ten autospawner. Zní to úplně kulišácky, co to je ten autospawner. Ale je to celkem jednoduchá věc. A jdu s tím dělat příkusy. Takže. Tady ten věc ještě se nepřepumpoval. Já čekám, důvod je kvůli tomu, že mě chybí jeden valve. Že si ho vezmu odsaď. Je zbytečný dělat novej, když tady ještě jeden je. Ještě chvilku to potrvá. Já si ještě zajdu pro můj krumpáč. Krumpáč ne, to druhý, hammer. Tak, hammer. Ten jsem tady taky měl. Pak tady ty Battle Axe. To není Battle Axe, to je ta Lumber Axe. Jo. Dál, jo, tohle to ne, to... Blbnu do nahoru. OK. Už to vypadá, že to je prázdný. Nic s tím nedělej, blbé, nebo to posereš. Tak, no fluid. Nic tu není. Tak, právě proto jsem si vzal tuhle Lumber Axe. Tak, tohle už jde vzít. Vemu si to tímhle. Tak a jdeme dolů. Tak, já mám všechnu tu mob esenci tady. Přichystanou. Někdo mi tady leze zombíci. Ale jako nevidím ho, to už jinak kakej. Slyším ho chodit, ale máš smůlu, chlapče. OK. Dále, teda tady, bude průchod. Já vím, tohle jsem už mohl mít připravený, ale... Ale nic. Tak a třeba tady si uděláme místnost s tím autospawnerem. Temno ne, ani náhodou. Máme autotročkovač. Tak. No a ještě furt malý. Dáme to 27 na 27. Bo ne, 27 na 27 to blbnu, ale 27 takhle do toho. A takhle to bude mít. Takhle jsou 3, takhle jsou 3. No, moc jsem neprohádal. 27 to možná bude. Do vejšky.
Krapítek. Jo, jasně, mohl jsem to mít připravený. V offscreenu jsem trošku na to kašlal. Oh. No a teď mám hromadu koblu k ničemu. Zaděláme tady tu díru. Nevím, jestli mě... Jo, mohli byste mě slyšet přes ten otravný zvuk. To je jedno. Kdybyste mě náhodou neslyšeli, tak... A vy mě určitě slyšíte. Jo, jasně, určitě. Tak. Díra. No. Díra. To je díra. Tak. Tak, uklízeno. Tak, ještě to tady nasvítím. Tak, a o co teďka půjde? Já teďka mám ten valve. Takhle ze spoda. Tady bude totiž ještě jeden ten tanker. Tak. Ho tam takhle umístím. Tak. Mám valve. A teďka... Dal jsem ho nějak sem, tak aby to bylo všechno stejný. Protáhnu trubky. Až teda do té místnosti, kterou jsem teďka vykopal. Ještě kousek. Tak. O, někde na prostředku. Což je tady. OK. Teďka si vezmu carara, vezmu si mechanical pipy. Jo, přesně ty. Vedu ten... Ups. To jsem nechtěl. Tak. Navedu. Takhle. Na mě by to nezačalo teďka týct. Bych byl pěkně v háji. Přišel bych o zbytek. Aj, sakra. Kolikrát to ještě podělám. Tak. Tady to přikryju cobblestonem. To je prozatímní. A položím sem ten autospawner. Jo. Esence to má dost. A chybí teďka tomu energie. OK. Teďka přemýšlím, odkud vzít energii. Odkud by to bylo jako
Víte co, nejekonomičtější. No. Zatím nebudu vymýšlet žádný hatlamatlákoviny. Uááá! Ty umíš lítat? Jo, já taky! Ha! Jen tak neuletíš. Hej, kůže. Ale jo, to se hodí. Vezmu si to místo té kosti, tak úplně k ničemu. OK. Co jsem to chtěl? Jo, energii. Já se podívám, kolik má tato energy cube. Je plná. Což se mi hodí do krámu. Mám tady dynamic tank. Já se pokusím... No, tohle zatím jsem spravil, i když je to k ničemu. Tak, vemu si tuhle energy cube. Tak. A dám si ji zatím sem. Zatím to není... Zatím to je úplně jedno, kam to dám. Tak, teď se ten autospawner nabil. A teď už je to plně funkční. Ještě to není plně funkční. Teďka budeme potřebovat moba. Jako hodil by se na první pokus nějaký vzácnej. Bohužel se vzácným mobem není s deštěm, potřebuji Endermana. Jo. Máme noc. Takže bych nějaký Endermana mohl teoreticky najít. Takže kdyby tohle to bylo moc dlouhý, tak se asi dočkáte střihu. Enderman! Enderman! Jsou tady dva? Ha, mám ho! A jich domů. Sakra, sakra. Takže, po dlouhém úsilí teda jsem našel Endermana. Úsilí tom, že mě zabili několikrát a půlku věcí mi sežrala koza, jako. Pena se... koza mi sežrala věci! Co to sakra je? No, teď mám Endermana i před barákem, aby mě to naštvalo, že jsem hledal Endermana jako idiot. Nevadí. Máme Endermana. Jdem dělat psí kusy. Tak. Mám tady meč. Ah, Endermani! Počkej, těch už je moc, ale... Vypněte to! Vypněte to! Moment, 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 moment! Neblbni! Musím to vypnout. Tyčku. Ups. Tyčku cobblestone. Ještě jednou teda, když blbneš. Tak a ještě jednou. Waypoint. Oh! Vypni to, vypni to, vypni to! Tak, jako to jsem vážně nečekal. Ups. OK. Musím do nich něčím silnějším. Na to tady mám tu připravenou cleaver.
Ach jo, ty vole, ty jsi nadal do bot. Jo, všichni do mě. Jo, jak jsem říkal, s tímhle půjdou určitě psí kusy dělat. Jo. Takže nasadíme si svoje věci. Teda aspoň zbytek z těch mých věcí, co tady z toho zbylo. Tak, už mám zpátky. Tak. Potřebuje naondit sem. Tady jsem totiž v absolutním bezpečí. Kde jste? Ajajajajaj, ty jsi tomu dal doče. No, výborně. Ještě tady nějaký zbyl. Takže, dámy a pánové, autospawner funguje. Funguje to... Až moc dobře. Tady jsou všude rozlezlí endermeni. Ach jo. No. Každopádně, budu potřebovat nějakou silnější zbraň. Mining fighting. No, to je jedno, budu potřebovat nějakou silnější zbraň, kterou ty endermeni prostě půjdou na první ránu. Tohle je dobrý. Ale ještě bych mohl sehnat Endermana, který bude mít málo životů. Tak, tady zkusím vypustit toho svého provizorního Endermana. Ne, on mi zmizel! No, tak nemám Endermana. Tady je Enderman. Má 40 životů. Ne! Parchanti se mě bojí. Já vám nic neudělám. Vůbec nic. Kam jste zahučili? Kam všichni zmizeli? Tamhle je jeden. Ono je světlo, oni se mě bojí. Já se na tebe nebudu dívat. Na mě nemys. Ne! Kde? Slyším ho. Ne! Pojď sem! No, je v prdeli. Hele. Ty parchante! No. A teď je v kýblu. Ještě možná tamhle, no. No, on se mě bojí. Neboj se mě. Mám ho!
Tak. Mám Endermana s třema životama. Ježiš, já jsem ho viděl z pěti, což je divný. A nevadí. Já jdu znova do tý... do toho autospawneru. Tak, hodím to sem znova, dám sem... spawn exact copy. Bude to sice stát trošku víc tým op esence. Tak. Tři, dva, jedna. A nic. Jo, už. Tak teď už mi to dělá Endermany s třema životama. Což je o dost lepší. K němu přijdu na jednu ránu hezky. Ne. Já zabiju vás. Takže mám save and so. Hetka. Hra to byla, já chci tu hetku zkusit. Jo? To jsou nějaký sluchátka? Nevím, v čem je rozdíl? Jo, tady. No, jaká divná hetka. To nevadí. OK, každopádně... mám svůj první autospawner. Na Endermany. Může to být na cokoliv. Viděl jsem do toho dát i toho bose z toho. Z měsíce. Tohle ta Cleaver... má v sobě i nějaký ten haste. Což je vlastně dobrý, že z nich je víc věcí. Já už mám 16 a 4 enderperly, takže 20. 22. OK, vypnu ten spawner. A... to bude asi pro tenhle díl všechno. Já se s vámi pro dnešní díl teda loučím. Komu se video líbilo, nezapomeňte samozřejmě zanechat like. Komu se nelíbilo, nezapomeňte zanechat dislike. A děkuji, že jste se zase podívali. Mějte se hezky a čest, paninko!